Tak můžeme na to, kamera běží. Ahoj, já se jmenuji Lenka Horská. A já se jmenuji Radka Horská. A aby bylo jasno, naše máma se jmenuje Miluše Horská a letos na podzim kandiduje do Senátu za region Pardubicko, kde tady všichni společně žijeme. A my chceme, abyste jí dali co nejvíc hlasů a ona prostě vyhrála. Tečka. To bylo na začátek a co dál? Senát 30. Jasně, takže spousta lidí z vás ani neví, co ten senát je. Sedíte, koukáte a nevíte. To se vás nesnažím urazit. To je jenom výsledek, který byl dělaný nejenom v našem regionu, ale i po celých Čechách. A na Moravě? Senát je v podstatě druhá komora parlamentu. Je to taková pojistka demokracie. Jinými slovy, když budu mít jako senátor pochybnosti o tom, že zákon navržený poslaneckou sněmovnou bude život lidem spíš znepřímovat a strpčovat, tak budu samozřejmě hlasovat proti. Protože zákony mají přece lidem pomáhat a usnadňovat život. A o takových věcech musí rozhodovat člověk, který o tom něco ví. A ne jen tak někdo, kdo nemá ani páru, co lidi na Pardubicku potřebují. A to je jeden z důvodů, proč budeme volit naši mámu. Je to totiž naprosto obyčejná ženská, která se celý život snaží lidem pomáhat a ulehčovat jim život. A i když je to někdy hodně komplikovaný, tak ona vždycky dokáže najít řešení. A neptejte se nás, jak to dělá. Sami nevíme. Ale ona to prostě umí. Taky bych to chtěla umět. Ale se jde, nefantazíruj. Pokračujeme. Hlavně lidi, důležitý je, a to si pamatujte, aby vás váš senátor znal. Ne osobně každýho, to je jasný. Jde o to, aby s váma trávil nějaký čas a aby tak trochu těma vašima problémama žil. Ne, aby si přečetl o vašich problémech při ranní kávičce nějaký nabubřelej týpek ve svým úžasným honosným sídle. Ale víš vůbec, kdo je teď senátorem za Pardubicku? Jo, nevím. Pichla. No, taky bych vám chtěla říct, že je důležitý, abyste svýho senátora kontrolovali. Neříkejte mi, že vás nezajímá, co člověk, kterýho jste si zvolili, dělá. To by pak asi politika nebyla plná vyčuránku, který tam sedí doteď. Ale nebojte, jsme v klidu. Naši mámu známe hodně dlouho. A víme, že taková není. Ta neudělá ostudu ani nám. Ani vám. Takže lidičky. Vem to rozum do hrsti. A volte naši mámu. Myslíš, že to bylo dobrý? To já nevím, jako... Asi jo. No, taky nevím.